Ahoj, zdravím, tady je Cindy Katayama z EFT.cz. Dneska jsem tady s dalším videem a minule jsem vám slíbila vlastně v minulém videu, který najdete na konci tohoto videa, pokud jste ho neviděli, a bylo o třech úrovních časových, jak se pracuje s EFT. Tak jsem tam mluvila o tom, že vždycky myslím na to, že vám musím říct, jak naše mysl funguje právě v těchto časových úsecích a co je strašně důležité, abyste věděli. A co mají někdy moji klienti problém jakoby pochopit. Nebo na začátku problém nemá a potom ten problém mají. Takže jednoduše vám řeknu, že vaše mysl je tam, kde vy jste s tou myslí. To je takový divný, že jo? Takže dnešní video bude o tom, jak funguje naše mysl v rámci času a prostoru. Hlavně, jak naše mysl funguje v terapii na úrovni přítomnosti, minulosti a budoucnosti. Spousta z mých klientů má často problém kontrolovat výsledek terapie, protože když na začátku terapie jim řeknu, zavřete oči a představte si, že jste v letadle, tak hned vědí, jako, že mají sevřený žaludek a že prostě mají strach, že to spadne a že tady to a tamto. A já to odťukám a udělám to samý a řeknu, tak dobrý, znova zavřete oči a představte si, že jste jako v letadle a jaký to je teď. A oni mi na to řeknou, no to poznám, až tam budu, to takhle nevím. No to právě je chyba, protože pokud si myslíte, že vaše mysl pozná, jestli sedíte nebo nesedíte v letadle, když máte zavřený oči a představujete si to, tak to jste na omylu, naše mysl to nepozná. Naše mysl, když řeknu zavřete oči a představte si, že jste, tak ona tam prostě je. Ona tu reakci má. To je právě to... ten paradox, že jako když klient přijde a zavře oči a představí si, že je v letadle, tak má všechny pocity, který samozřejmě v tom letadle normálně má. A když za 5 minut mu řeknu, tak teď znova zavřete oči a představte si, že jste v letadle, protože nic necítí, protože jsme samozřejmě pomocí EFT ho zbavili všech těch negativních pocitů a emocí, tak najednou řekne, to poznám, až tam budu. Ne, ta mysl to opravdu nerozezná. Zrovna tak, jako když si představujete do minulosti něco, když máte třeba nějaký problém, nějakou vzpomínku, která vás trápí, a už se to stalo třeba před 10 lety. A vy na to myslíte každý den, tak každý den pro to tělo jste vlastně pořád jakoby tam. Tohle je strašně důležitý, tahle znalost, tohle vědět a tomhle rozumět je pro vás strašně důležitý ze dvou důvodů. První je z hlediska stresu a jeho vlivu na vaše tělo. Když vaše mysl nepozná, že vy jste někde před 10 lety, v situaci, která vás stresovala a která ve vás vyvolala trauma, tak je jasný, že když vy na ní myslíte každý den, tak ta mysl každý den je v ní zpátky a každý den vás stresuje a vyvolává ve vás trauma pořád stejně. Vy už jste si na to zvykli, takže už to necítíte třeba tak intenzivně jako kdysi, jako před těma 10 lety, ale to neznamená, že ten stres, který jste tam prožívali, to tělo v nějakých dávkách neprožívá znovu a znovu a znovu a znovu. Takže tohle je v podstatě jeden z hlavních takových příčin, s kterými my pracujeme u chronických nemocí. Ta chronická vzpomínka, to chronické myšlení na něco pořád dokola, co ve vás chronicky vyvolává pořád nějakou chemickou stresovou reakci, to znamená, že vaše tělo není na vlně štěstí a zdraví, ale je na vlně stresu a teda nemoci, tak je jasný, že někdo to vydrží dlouho, někdo míň dlouho a někdo to nevydrží skoro vůbec a to tělo prostě začne na to nějak chemicky, fyzicky, emočně reagovat. Prostě dostanete depresi najednou, nebo začnete mít nějaké bolesti, nebo vaše tělo prostě z ničeho nic přestane fungovat. A už jsem měla hodně klientů, který prostě z ničeho nic, jako oni si myslí, že z ničeho nic, najednou třeba prostě se přestanou hejbat. Přestanou se jim hejbat nohy. Samozřejmě v nemocnici nikde na nic nepřijdou, nikde nic není. Je to psychosomatický, je to psychický. A může za to právě třeba často něco před 10 lety. Takže je důležité, abyste věděli, že vaše mysl, když na něco myslíte, když se něco představujete, tak ona neví, že to není pravda. Pro ní to prostě je vždycky pravda. A druhý důvod, proč je důležité, abyste to věděli, je zákon přitažlivosti. Já mám na ní celý krásný online program 12-týdenní. A v podstatě zákon přitažlivosti, teď je jedno, jestli tomu věříte nebo nevěříte, nebo jestli jste o tom slyšeli nebo nikdy neslyšeli, ale jakoby, když to vezmete zase na úrovni toho, že, a to už je dokázaný, že vlastně kvantově my si vytváříme svoji realitu, tak si vemte,
že když vytváříme svoji realitu tím, že si děláme nějaký představy, vizualizace, někdo dělá afirmace, já vím, já ne, víte, že já nemám ráda a víte, proč je nemám ráda, a pokud to nevíte, tak to najdete v mých videích. A takže jako na jednu stranu se snažíte si vytvářet svoji realitu, představovat si svůj lepší život tak, aby takovej jako byl. A na druhou stranu, když se v mysli vracíte pořád k nějakým traumatickým vzpomínkám nebo událostem nevyřešeným, tak je jasný, že v tu chvíli, když se k ním vracíte, tak ta mysl je znova jakoby vytváří. To je pořád kvantový tvoření reality. To znamená, že pořád tu věc té minulosti, ta mysl si myslí, že je to teď. A když je to teď, tak vy to vibrujete. Vy prostě máte tu energii, máte tu vibraci toho problému. A to znamená, že teď v tuto chvíli ho současně přitahujete. Takže jako pamatujte na to a buďte pořád dělí toho, že tam, kde jste vy ve svých představách, tam je prostě vaše mysl a tělo v tu chvíli. A jestli jste někde na dovolený na pláži a rochníte se tam a vrníte, tak je to super, protože i když je vám blbě, tak to vaše tělo v tu chvíli se začíná léčit, protože se začíná překlápět na tu vlnu toho, že je v klidu, že je v pohodě a že si užívá. Ale jakmile pořád a pořád se vracíte do minulosti k nějakým svým prostě nevyřešeným věcem a k nějakým hrůzám a traumatům a k tomu, co jste jako udělali, nebo jak vám někdo ublížil nebo neublížil, tak se na to vykašlete, dojděte si co nejrychleji na EFT, abyste tu záležitost zneutralizovali, abyste se k ní nevraceli a ona se pořád nevracela k vám. Protože možná některý mi dáte za pravdu, terapeuti, který pracujete s klientama, mi musíte dát za pravdu, protože to vidíme na klientech pořád a pořád a pořád a pořád. Proč si pořád nacházím stejně blbý chlapy? Proč se mi pořád děje tohle v práci? Proč pořád přicházím po peníze? Proč pořád to a to a to? Proč se mi pořád něco opakuje? Protože se vám to jednou stalo. Vy se k tomu konstantně pořád vracíte. Bojíte se, že se vám to stane znova, což je znova jako velmi silná afirmace. Strach je nejsilnější afirmace a nejpozitivnější afirmace. Pozitivní v tom, že vaše tělo proti ní nemá žádný námitky, nebrání se jí, přijímá jí, protože ano, ví, to se mi stalo a ano, mám z toho strach. Jo? Takže znova bych mohla mluvit o tom, jako co je pozitivní afirmace, co je negativní afirmace. Já furt o tom melu dokola, najděte si to na mých videích, anebo je to zákon přitažlivosti v mém programu. Odkaz na něj najdete tady dole. A vlastně znova se to děje, protože to prostě pořád jakoby znova žádáte, znova hledáte, vaše smysly skenujou, aby se to náhodou nestalo znova, ale tím, že to skenujou a hlídají, tak kam jde pozornost, tam jde energie. To znamená, že vlastně si to vytváříte pořád znovu a znovu a energeticky vás to vyčerpává, jakýkoliv stres u toho cítíte, vyčerpává vaše tělo, váš organismus a samozřejmě nevede to k ničemu, jako je zdravý. Většinou to vede k tomu, že pak se to tělo prostě někde jakoby sesype najednou. A věřte tomu, že fakt nejste nesmrtelný a věřte tomu, že vaše tělo fakt nevydrží všechno. Já to vidím furt na konzultacích, kdy chodí prostě lidi a furt se myslí, jako, že jsou jako nesmrtelní a furt mají ty svoje jako cíle a furt musí dokazovat nějaký prostě výsledky a furt nemají na sebe čas a to tělo volá, jako pomoc, zastav mě, já potřebuji odpočívat. Ne, nemůžeš odpočívat, já tady mám cíl, já se koukám na ty motivační videa, já musím dělat ty cíle. Jo, a pak najednou trask, 3 týdny leží v nemocnici a najednou zjistí, že aha, tak já jsem nedělal 3 týdny cíle a ono se vůbec nic jako nestalo, on celý ten svět furt běží dál, každopádně ale oni mají potom dost problémů z toho se jako vyhrabat zpátky. A ty chytrý si uvědomí, že aha, tak ono to asi není úplně celý takhle jako o tomhle, co vlastně jako furt z toho mám, že furt mám nějaký cíle, když tady potom jako ležím jako troska. Jo, takže pamatujte na to, že vaše mysl, tam, kam jde vaše představa, tam je vaše fyzické tělo. Když ta představa v tom ve vás vyvolává dobrý věci, tak tam je vaše fyzické tělo a je na tom dobře. Ale když ve vás vyvolává strach, fyzické bolesti, sevřený břicha, knedlíky v krku, a já nevím co všechno, brnění nohou, končetin, všechno možné, co slyším v kanceláři od klientů, tak je to prostě špatně. A udělejte něco, abyste na tom nemysleli. EFT je rychlý, zbaví vás tady toho. Klienti prostě po 2-3 kolech vždycky sedí a říkají, teď už mi to ani nejde si nějak jako představit. Je to možný? A nebo říkají, no teď jako si to jako umím představit, ale jako mi to je úplně jako jedno. Je to možný? Jo, je to možný. Takhle funguje EFT. Tohle je správný výsledek EFT. A pokud vám klient neříká tohle, tak něco děláte blbě. To je všechno. Tohle jsem vám chtěla říct, jsem se trošku rozjela, protože furt je to dokola, prostě pořád to vidím v té kanceláři, je to úplně zbytečný.
mohli byste spíš chodit s tím, že se máte úplně dobře a chcete se mít ještě líp, než prostě, že vás udolala nějaká vzpomínka nešťastná nebo něco a furt se k tomu vracíte a pak to tělo takhle prostě úplně vypne a je to blbý. Jo? Takže mějte se hezky, Cindy Katayama, www.eft.cz, nezapomeňte mi napsat komentář, palec nahoru, sdílet, jo, a přihlásit se k odběru a zmáčknout ten zvoneček vedle, protože ten zajistí to, abyste se o tom videu dověděli. Jinak se o něm stejně nedovíte, i když budete přihlášení. A ideálně, pokud ho určitě jako nechcete minout a nic z toho, co já dělám, nechcete minout, tak běžte na eft.cz a tam takhle vpravo nahoře je modul, jmenuje se něco jako novinky nebo typy zdarma, tam dejte svůj e-mail a já vám to vždycky pošlu. Jo? Tak, to je všechno. Mišo, co o něm stejně nebudu vědět, nebo...